Čerstvě grilované jídlo je chutnější, ale někdy nás unaví už samotná příprava. Nadýcháme se hodně kouře, otevřený oheň je nebezpečný a může zmařit i celou večeři. Kromě toho náš program závisí na počasí a stolní grily ve většině domácností můžou spustit požární hlásiče. Ale s tím je ode dneška konec. Mediashop uvádí Livington Smokeless Grill. Revoluční grilovací systém, s kterým můžete kdykoliv grilovat s výrazně méně kouřem. Čerstvě upečený steak jako v restauraci, nyní k dispozici i doma, dokonale připravený přesně jak má být. Ugrilujte si kořeněná žebírka nebo lososa se zeleninou, dokonce si můžete udělat i šťavnatý cheeseburger téměř bez kouře. Od oleje nebo tuku kapajícího do ohně vzplane plamen, což hodně kouří a také smrdí, ale ne s Livington Smokeless Grillem. Olej kape vždy jenom do chladného odkapávacího podnosu, takže kouř nemá skoro žádnou šanci. Povrch grilu je potažen vysoce kvalitním povlakem Tyserama, tedy vrstvou titanu a nepřilnavé keramiky s dlouhou životností. Jeho čištění je hračka a dokonce ani kovové kuchyňské náčiní jej nemůže poškodit. Díky preciznímu termostatu a rovnoměrnému rozvodu tepla na roštu grilu je dokonalý výsledek téměř zaručen méně tuků a kouře než kdy předtím. Na Livington Smokeless Grill je nejlepší to, že můžeme kdykoliv grilovat i uvnitř. Je to moc pohodlné, protože se už nemusím obávat kouře ani zápachu. Rád griluji maso, ale pochyboval jsem o tom, jestli bude výsledek stejný jako na grilu na uhlí. Každopádně je přinejmenším stejně dobrý, ne-li lepší. Odteď můžeme grilovat celý rok, ať prší, padá sníh nebo peče slunce. Na tom nesejde, protože grilujeme uvnitř a je to téměř bez kouře.